Česká koruna nebezpečně flirtuje s hladinou 28 korun za 1 euro. Proč česká koruna oslabuje, se budu ptát Davida Navrátila. Ahoj. Ahoj. A Miroslava Plojhara z České spořitelny. Ahoj. Ahoj. Co stojí za tím pohybem na české koruně v posledních dnech? Tak finanční trh si uvědomil, že Česká národní banka stojí před staronovým problémem, a to je to, že není schopná plnit svůj inflační cíl, tedy na 2%. A tudíž trh začíná spekulovat, zda Česká národní banka opět nepřijde s nějakým opatřením, který oslabí českou korunu. Tak to je ten důvod, proč koruna v těchto posledních dnech začala oslabovat. Mirku, jak se ty díváš na ČNB? A teda upřímně musím říct, že úplně nechápu, proč ČNB chce zvedat inflaci, když tu má prostě nabídkový šok jako blázen. Když spadnou ceny ropy o 60%, tak je to nabídkový šok. Když se kouknete na jejich webové stránky, tak je tam institut Víme, kde přesně říkají, na nabídkové šoky bychom neměli reagovat. Nicméně ČNB toto v minulosti už také říkala, jinak konala, proto by si všichni to měli brát v potaz. Je šance, že by česká koruna flirtovala s 29 nebo dokonce s 30? Tak Česká národní banka si uvědomuje, že přece jenom ropa není úplně tím ideálním faktorem, na který by měla reagovat oslabování koruny. Nicméně na druhou stranu taky vidí, že si dováží nízkou inflaci nejenom teďka díky ropě, ale i v budoucnosti, tím, jak klesají inflační očekávání v eurozóně. Samozřejmě také nechce, nebo ví, jakou aféru to vlastně rozpoutalo to minulé oslabení koruny, kdy fotky nemovitostí se objevovaly v bulvárních časopisech, takže samozřejmě i pod kůží ten argument je proti tomu, aby se měnil ten floor, to znamená ta stráž z 27 korun na slabší úrovně. Nicméně Česká národní banka je v tomhle tom často rigidní a chce plnit svůj inflační cíl, proto čekáme, že minimálně na začátku se bude snažit chtít trh manipulovat slovními intervencemi na to, aby koruna oslabila. A myslíme si, že díky tomu koruna může oslabit někde 28,50 korun za euro. Nicméně je tady výrazné riziko, nicméně není to náš základní scénář, ale nicméně řekněme 30% pravděpodobnost, že Česká národní banka se nakonec odhodlá být rigidní a být konzistentní s tím, jak vlastně konala v minulosti a posune ten floor. A v tomto případě platí, že česká koruna je hrubý nástroj, který musí být používán hrubě, a to znamená být oslaben výrazně. A v tomto případě by Česká národní banka oslabila kurz někde mezi 29 korun a 30 korun za euro. Co má dělat investor a co má dělat firma? Čeští investoři jsou v pohodě, protože z jejich hlediska rozhodnutí ČNB je může pouze nahrávat. Mnohem větší problém to je pro firmy dovozce, zejména dolarové dovozce, protože už dneska jsou dolaroví dovozci pod velkým tlakem a případné rozhodnutí ČNB posunout floor, i když to má pouze 30% pravděpodobnost, tak může být pro ně fatální problém. Proto pro dolarové dovozce stále call opce na dolar jsou to pravé zajištění. Co se týká dovozců, který dováží v eurech, tak tři věci, možné forwardy, to znamená zamknout si sazbu dneska, která je zhruba 28 korun za euro. A pro případ toho, že se pravděpodobně stane, jak mluvil David, že to může oslabit, ale ČNB k tomu nakonec nepřistoupí, tak takový možný produkt KIKO, což je kombinace opcí, která dává zajištění na zhruba na 28, dává taky to, že když koruna znovu částečně posílí, tak se na tom svezou, ale cena za to je, že to není neomezené zajištění. Prostě na, řekněme, na 28 přestanou být zajištěni.